Ze všech realitních segmentů byly logistické nemovitosti rozhodně vítězem pandemického roku 2020. Tím hlavním důvodem je samozřejmě vzestup e-commerce, vzestup e kdy se většina obchodů přesunula na internet, to znamená větší poptávka po logistických plochách, po skladových plochách. A vedle e-commerce jsme zaznamenali návrat strategických skladovacích a výrobních ploch zpět do Evropy, potažmo do České republiky. Společnosti si uvědomili, že nejde, nejde být závislí na Číně. V automobilu, kde máte tři součástek, pět vám jich vypadne, zůstanou, zůstanou vyset na trajektu, tak samozřejmě nemůžete, nemůžete vyrobit, vyrobit auto. A společnosti si toto uvědomují a povtávají více prostor. Důvody pro růst logistiky v roce 2020 byly rozhodně lockdowny, kdy, kdy se většina obchodů přesunula na internet. Což mělo samozřejmě za následek zvýšené množství poptávaných skladových ploch. Například společnost Alza reportovala za 2020 oproti 2019 30% nárůst tržeb. Potravinový hráč konce CZ dokonce zvýšil své tržby o 100%. To znamená, rozhodně tím hlavním drivem byla e-commerce. Co se týče investorů, tak investoři, kteří předtím neuvažovali o logistických nemovitostech, jakožto o investičním produktu, tak na tento segment začali, začali koukat. Tradiční hráči investovali do kancelářských budov, možná do, možná do, nákupních center a s tím, jak logistické nemovitosti odolaly pandemii, odolaly krizi, tak se spousta těchto investorů začala po logistických nemovitostech schánit. To znamená jako vlastně jediný segment, tak jsme v logistice dosáhli snížení, snížení nebo neboli, neboli yieldů a zároveň zde dochází ke vstupu nových hráčů do tohoto segmentu. Rejzují ekvitu, zakládají, zakládají, nové fondy čistě, čistě na logistiku, což před pěti lety nebylo, nebylo k vidění.